Hezký den, milí diváci. Pojďme spolu přivítat Ádu Inemana. Ádo, ahoj. Ahoj, Alžbět. Po dlouhé době spolu zase ano, na lavici. Jak se říká, máme tady lavičku rozjímání. To by mývali dřív na vesnici vždycky, že tam se setkali večer a povídali si při západu slunce a my to máme teď při východu slunce prakticky. No je už poledne, já vím. Dobře. <laughs> no nevadí. Každopádně jsem se moc těšila. A co s nám dneska přinesl zajímavého? Jaké je téma? Uh, Alžbět, já si myslím, že doba, v které se teď nacházíme, je přelomová. Uh, velmi. Protože uh, lidstvo je tak trošku proměněný. Víš, že uh, se za tu dobu, co jsme se uh, neslyšeli a neviděli, tak se událo spousta věcí. A já si myslím, že právě důležitý je zachovat ten vnitřní klid. Protože uh, ty, uh, jak se říká, podněty, které přicházejí z toho vnějšího světa, tak nám ten vnitřní klid často berou. A další věc, která je, že stále se rodí úžasní děti tady v té zemi a v ta celém světě a jejich stále víc. Dokonce bych řekl, že i počet míst na středních školách nějak pokulhává v České republice teď, že je víc těch absolventů základek, než je míst potom pro ně na střední škole, školy a učňáky. A právě na to téma, než bychom si o školství povídali, a další téma, který je zajímavý, je Jan Amos Komenský a 400 let od napsání Labirintu světa ráje srdce. Tím bychom začali nejdřív, vezmeme to z historie a pak přeskočíme do budoucnosti. Takže galaktická mise pokračuje. Výborně. Ale začneme to v mládeži. Já si myslím, že to diváky bude hodně zajímat. Jak ty vidíš mládež a jejich Já jsem nad... poslání. Já jsem nadšený. Víte, protože jako já to tady řeknu našim divačkám především, tak máme doma těch osm dětí, že jo, a zároveň osm vnoučat. A ty všichni, kteří vlastně uh, tu rodinu vlastně uh, sytějí svojí přítomností, tak dávají samozřejmě radost a jsou to naši miláčkové. A musím říct, že je to úžasný dar. A především je to z toho důvodu, protože jestli si pamatujete, jak jsme se bavili na začátku, když jsme tady dělali ten seriál Galaktický mise, tak jsme měli vlastně asi pět nebo šest dílů. A v rámci toho jsem povídal ten sen, jak v roce 1998 se stala zvláštní věc, protože jsem byl na zasedání Galaktický mise. No a nebudu povídat jako celý ten příběh, ale vlastně smyslem toho příběhu bylo, že vlastně někde ve vesmíru zasedala Galaktická rada, a vypadalo to jako, že je pyramida, která má tak stokrát sto členů a oni seděli vlastně jako zády dovnitř do té pyramidy a nahoře seděl Otec Nebeský s těma stříbrnými fousama, vypadala jako Leonardo Da Vinci a kolem bylo koloseum, jako je tenhle ten náš stůl krásně oválný. A tam byly desetitisíce těch přítomných, kteří zastupovali jednotlivé planety, hvězdní soustavy a tak co bylo zajímavé, je, že oni vlastně říkali, že jejich průzkumná loď objevila planetu, o který si mysleli, že v jejich vlastně galaktický soustavě neexistuje. No a to byla planeta Země. A že tam je zástupce planety Země, tak to je pomnožní, říkal jsem, a je nás tady víc. No ale ono se ukázalo, že jsem to já. Prostě stalo se to ráno před probuzením. Já jsem šel spát, to si dobře pamatuju, asi ve tři hodiny v noci a v pět jsem musel stávat. A připravil jsem akci pro 80 lidí na zámku v Chudenicích, kde vlastně žil Josef Dobrovský, že jo, a bylo to taky věnovaný. Já jsem byl předseda té společnosti a takže jsem měl autobus v obědě, se všechno, kdo s kým bude spát na to. A tak jsem měl spoustu starostí, než jsem usnul. A normálně jsem zažil to, co se nazývá šaneling to prostě normálně mě převnesli úplně do nějakého jiného prostoru a bylo to krásný. A já, já se, oni říkali, no tak a jak to ta té zemi vypadá, tak tam takhle šel takový cvak a bylo CNN. Všechno, co si můžeš představit od začátku lidské civilizace až do současnosti, všechno, jak si lidi ubližují, jak se žijou v rodinách, všechno to, co neradi připomínáme, tak to se dělo v tom jakýmsi virtuálním filmu. A najednou to udělalo cvak já jsem si že už jim nemůžu víc ukazovat, že víc nevydrží. Když jsem se koukl takhle na ty spolu e, občany tam, tak všem se valely po tvářích krokodýlí slzy. Prostě byli tím úplně uchvácený a dojatý, protože vůbec netušili, že taková planeta utrpení může existovat. Byli z toho úplně v šoku. No a tak já jsem jako si zase sedl, že teda jako říkám, tak teď mě opatrně zapečetě, abych je nenainfikoval. A dopraveně zpátky, a už se mnou nebudou chtít mít nic společného. Nestalo se. Ten předsedající říká: uh, Prosím tě, řekni, co s tím navrhuješ udělat. No, to mě vyděsilo, tahle otázka, protože já vůbec nevěděl, co by se s tím mělo dělat. Nakonec ukončit? No, a tak jsem řekl nahoru Otci nebeskému, jestli by byl té lásky, a řekl mi, co, co mám říct. A on říkal, no tak požádej o pomoc. Tak jsem řekl, vás všechny zdravím v těch vašich úžasných planetách a denominacích. které na začátku toho setkání oni vyprávěli o tom, jak už nemají silnice, jak se pohybují vlastně telekineticky, čili levitujou, jak děti, co se jim rodějí, že už umějí všechno, co umějí rodiče. My jsme taky všechno chtěli. Tak jsem říkal, my taky to všechno chceme, ale u nás to tak není, jak jste viděli. A tak bych vás chtěl poprosit, jestli by z každé vaší denominace mohlo přijít 300 400 nejlepších vlastně duší pomoc vlastně té Zemi v té duchovní transformaci. No a jeden za druhým stoupali a říkali, my už tady slibujeme, že pošleme ty nejlepší bytosti. A to byl rok 1998. Dodatečně jsem se dozvěděl, že vlastně to bylo velké seřazení mezi Zemí, Sluncem a jádrem galaxie na jedné přímce. To i my hvězdáři máme tak spočítaný, že to fakt byl ten rok 1998. A teď si vem, že ten rok 1998 je 3x666. Přesně. Takže ty, to proroctví o apokalypse a o všechno v té Bibli, co bylo popsané v Janově zjevení, vlastně se naplnilo tím rokem. A vlastně skončila vláda šelmy a začala vlastně, začali se lidi spojovat dohromady a skutečně v dnešní době, když si to vezmeš, tak, tak už je to přibližně, když si vezmeš, že máme rok 2023, tak už je to vlastně 25 let tomu nazad, jak se říká. A vlastně od té doby lidstvo zdvojnásobilo. A ta polovina lidstva, mladá, jsou vlastně mimozemšťaně. To je ta galaktická mise, kdy už nevidíme ty ufa na obloze, už nejsou kruhy v obilí, o tom už se nikde v médiích nepíše. Ale oni změnili strategii a šli do lidských těl a do lunmatčiných. A vlastně celá tahle ta generace, co se narodila, tak je úplně jiná, protože má jednu důležitou vlastnost. Nemá strach. Až byt sama víš, kolik my jsme jako v mládí museli se prokousávat všemi uh, systémy, a jak to dalo práci, vlastně tohle nesmíš říkat, tamhle to musíš říkat a tady prosím tě dej pozor, aby si se náhodou nebyl moc vidět a byli jsme takový šedí všichni a oni jsou duhoví, jsou úžasní a proto se rodí křišťáloví děti, diamantoví děti, prostě rodí se všechny druhy dětí. Samozřejmě mají spoustu problémů, jako ADHD, mají problémy se soustředěním, s pozorností, uh, mají různý dyslektický, dyskalkula, já něco všechno. Na to je, to už jsou tabulky, moje sestra je psycholožka, tak to má zmapovaný. A musím říct, že ale, co je u nich dobrý, oni umějí spolupracovat. Prostě oni se dávají dohromady, i ty mobily jim během pandemie pomohly vlastně. To, co ministerstvo školství chtělo zavést až za 20 let, tak se během jedné pandemie zavedlo prostě, že online výuka, a řada dalších věcí prostě a musím říct, že já jsem na ně pišnej a Protože oni se nezabývají historií, nekoukají se moc dozadu, ale oni je zajímá budoucnost. A je úžasný v tom, že tím, že nemají strach. A pak ještě jedna důležitá věc je, oni mají spojení se svojí domovskou planetou. Nedávno jsem jel v autě a říkám, srdce, je 14, jo? říkám, Améli, já teď, jak tě vozím do ty školy každý den ráno, tak ty už nebudeš vozit svoje děti, to bude jednoduchý. Ty budeš mít takový autíčko malinkatý, to bude uh, přes mobil ovladatelný a to bude vlastně autopilot. A to prostě to dítě tam ráno nasedne a pak tě ho i přiveze, ono dojede k té škole a všechno bude. A tak mě koukala a říkala, tati, uh, tomu vůbec nerozumíš. Až budu já v tom věku, co seš ty a budu mít děti, tak uh, oni budou cestovat portálama, víš? to, jaký auta nebudou existovat. A myslel to smrtelně vážně. Já se na ní koukám, říkám, a myslíš, že se toho já dožiju? Ty ne, ale já se toho dožiju. Bylo to hned jasný. A já jsem konečně pochopil, že vlastně tu určitá část lidstva na odúmrť, kde je potřeba jenom počkat a vlastně to vyřeší samo. A vlastně ten trik je v tom, že vlastně, když něco ve vesmíru vznikne, tak to nejde zrušit. A vlastně to, co vznikne, má právo existovat, i když to není pozitivní. Ale jde o to, že ty prostory se velmi rozevírají se ty nůžky v současné době a všichni skládáme maturitu. Teďko, v tuhle dobu. To, jestli dokážeme udržet vnitřní klid. A oni jsou absolutní pohodáři. Když jsem byl před týdnem ve školce a jsem tam Šarlotku, která má teďko čtyři roky, tak paní šelka, učitelka říká, no, my jdeme venku a najednou prostě zjistíme, že Šarlota s náma není tak se musíme všichni vrátit. Nemůžete jí to nějak vysvětlit? Jako, a když na ní mluvíme, i na bobečku a pozor nějaký broučky. A já na ní mluvím jménem, ona neslyší. Já říkám, se z toho si nic nedělejte. V první třídě mě taky vyslychali, když na mě mluvili jménem, tak jsem vůbec nevěděl, že jsem ve třídě. A to je rodový. A ona, a tak to se mi vysvětlil, to je fantastický. Od té doby už nemá s tím problém, protože ví, přitom já ale s ní biologicky nejsem zpřízněný, ale duchovně. Jako její dědeček. Že jo. Takže tam je úžasná na tom věc, že vlastně ty děti, oni jsou vlastně jiní. A jsou jiní v tom, že vlastně uh, nesou v sobě kreativitu, o který se nám vůbec ani nezdálo. Takže já jsem na ně pišnej. Na druhou stranu musím říct, že uh, co je velmi zvláštní, že když. Uh, se jich člověk skutečně zeptá na některé znalosti, tak oni tomu prostě trochu plavou v těch všeobecných znalostech. Ale umějí si poradit, kde to najdou tu informaci. Vědí přesně, kam sáhnout. Já jim vždycky nabízím knížky, a oni říkají, prosím tě, co to je, ukáž aha, tohle ale, já si to najdu všude, tak oni si ťuknou pár takhle kliků a mají to. A dokonce co vám kolegy na vysokých školách říkají, hele, když bychom dneska nebyli schopni pracovat vlastně s těma informačníma sítěma, tak se s těma studentama ani nedomluvíme. Jako, jo. Prostě jako pedagogický pedagog, který není, není schopný prostě Facebook a tyhle ty věci používat, tak ho ty studenti prostě neberou. A oni musí ty učitele vlastně jako si dostudovávat věci, což je úžasný a musím říct, že je tam jedna taková důležitá věc, to, že i když jsme sami, nejsme sami. Oni mají kolektivní vědomí. Uh -huh. a, a vlastně, že každý tady jsme se cítili jako sám za sebe, že jsme pořád. A oni mají určitý druh duchovního propojení. No a Uh, mnohokrát vlastně, když jsem se zabýval třeba regresem a návratama do minulých životů a tak, a, uh, tak děti chtěli, abych je vrátil do minulého života. Jako jo. No takže večer při usínání, že jo. A několikrát jsme to zkoušeli a až bude se divit. Oni nemají karmu. Představ si to. Oni vůbec nemají žádnou zkušenost před touhletou svojí zkušeností, před narozením na zemi, oni jsou tady poprvé. A proto se není co divit, že jsou z toho občas vyukaný, že jsou z toho někdy i vyješený, že třeba někdy reagují, když jsou zahraný do kouta, prostě i agresivně. Protože oni vlastně na tu výchovně nápravnou skupinu se zvýšenou ostrahou, kterou máme tady všichni, že jo, tak oni nejsou připraveni. Ale to je dobře. Protože se nepodvolí tomu systému, který tady je vlastně zavedený jako ta civilizace. A nebejt toho vlastně určitýho zjevení, který jsem viděl v tom roce 1998, tak bych ani já jim nerozuměl. Protože mi připadalo, že oni jsou v podstatě takový jako nepatřiční. Že, se, že vlastně nemají určitý vychování, že nemají určitou zdvořilost, nebo že nemají vlastně jako ohled na ty druhý. A musím říct, že třeba u té naší jedné dcerky byl vždycky problém, když byla malinkatá, že když jsme jí něco řekli a ona to něco odpověděla tak rychle, že my jsme to nedokázali zpracovat. Ona do dneška mluví strašně rychle. A když jsme se jí říkali, hele, a řekni to ještě jednou, tak ona, už se vám to řekla. A odešla a bouchla s dveřma tak, že prostě si, že vypadnou všechny výplně v oknech. Jako jo. A ona je narozena v bíku, že jo, tak ví, že jako ty bíci někdy mají tu určitou prostě takovou, jakoby i určitou formu prostě volní, že prostě, když to není po jejich, tak jsou naštvaný a tak. A za půl hodiny přišla a bylo všechno v pohodě. A já jsem o tom přemýšlel a ptal jsem se nahoru, že jo, jako toho ducha svatého říkám, hele, já tomu nerozumím jako rodič. Potřeboval bych tomu rozumět, a oni říkali, no prostě, bohužel tady na Zemi, když se bytost narodí, tak všechno zapomene. Je to vlastně určitá amnézie. A potom vlastně, když ona se snaží najít pomoc u těch svých nejbližších, tak má takýto to trhá na kusy, že ty nejbližší, který by jí měli milovat, tak ji nerozumějí. Ona vlastně očekává vlastně komunikaci telepatickou. A protože to přirozeně nikdo neumí, tak ona vyšle ten signál telepatický, není zachycený, pak vy vyšlete tu otázku, chcete, aby něco zopakovala a ona je zrazená, že to vlastně nedopadlo, že vlastně má, je mezi slepejma a hruchejma v podstatě. A to ji zrazuje natolik, protože vlastně má určitou formu zkušenosti z těch minulých životů, ale na jiných planetách, kde jsou vyšší formy dimenzí. A kde vlastně tahle komunikace byla běžná, že to tady nefunguje. A ona je naštvaná vlastně na sebe. Že vlastně to se snaží to odevřené srdce dát a vlastně reakce je taková, že ji není rozuměno. Musím říct, že jsme v loni měli hodně velký problém, že vlastně ten, ona si hodně zvala kamarádky ze třídy domů, takže u nás přespávali, ona pak u nich a tak. Až jednoho stačilo, že jedna z těch asi 20 holčiček začala mít jakýsi problémy se závistí. A začala dělat partičku a prostě my jsme odjeli na nějakou dovolenou asi na týden, kdy jsme se potřebovali trochu zase srovnat, že jo? A ona řekla, že s náma nejde, že by ve škole zameškala a tak. A první den, kdy jsme byli na Slovensku, 800 km od domova, tak nám volala, že je v koutečku na záchodě a že už do té třídy se nikdy nevrátí. Jo? Slzy a tak. Prostě došlo k tomu, že nemohla, nemohla dýchat protože se tam něco událo, my jsme věděli, co nedalo se to ani pořádně, když zjistit a tak. A musím říct, že tenhle ten rok vlastně byl velmi úžasný pro zlepšení vztahu uvnitř rodiny. Že vlastně ne, že bychom měli špatné vztahy, ale tam došlo k tomu, že vlastně ona odevřela nám jakoby víc to srdce. My jsme se jí snažili samozřejmě pomoct i ve všech možných směrech, jak umíme, přes naše přátelé, kteří jsou duchovně odevřený a tak. A musím říct, že to byl obrovský progres. I, I pro nás, i pro ní, že vlastně ta zkušenost nebyla destruktivní, ale konstruktivní. Takže uh, i moje sestra psycholožka dělala testy, a to bylo dostáv vtipný. Tam byl takový jako uh, lísteček, na tom bylo asi šest vlastností. Očekávání 1200 Konfrontace s realitou minus 10 Vlastně pak vlastně na základě toho, ono on, ta psychologický test se dělá úžasně, jsou barvičky, že máš počítač a tam máš vždycky slova klíčové je jich asi 20, 30 a na to klikneš ze šesti barev. A vlastně podle toho, jaký, jakou barvu zvolíš, protože to je pravá hemisféra, tak ono tě je to propojené s tvým podvědomím. A vlastně na rozdíl od těch psychologických testů, kde se dělá třeba klima ve třídě a zjišťuje se, kdo si co o myslí a tak, tak tady ty barvičky života jsou úžasné, že oni jsou napojení vlastně na kosmický vědomí. Vymyslel se to v Čechách samozřejmě. V Čechách je to zakázané, aby věděla. Jo. A moje sestra jezdila 15 let na Slovensko, kde Slováci úplně odevřeli prostě náruč ministerstvo školství a tam to je proškoleno 200 pracovníků a všechno škola moje sestra. A když tohle to proskoumá, říkala, hele, ten problém s tou holčičkou je jednoduchý. Ona má obrovský očekávání a není naplněný v realitě. To znamená, že ona žije vlastně, jakoby ona pořád žije v myšlenkách té své domovské planety, kde vlastně všichni asi byli hodný, laskavý, dokázali si přečíst myšlenku včas. Ona třeba doma má sanatorium pro uh, léčební rostlin. Vždycky, když někomu havaruje doma rostlina, tak ona běží a vezme si ji, řekne, hele, já si ji vezmu. A vrací v úplně, úplně, nově zrozený rostliny, rozumíš? Vlastně si já povídá. Čili ona má neuvěřitelně bohatý vnitřní svět. Ale když ji pozoruješ ty komunikace, komunikace, se ti zdá, že vlastně je tam až taková určitá jakoby chladnost i nepřístupnost. A to je na nich krásný, že oni si vlastně nenechají vzít to spojení s tou původní domovskou planetou. A to není i říše duší, kam se vracíme my po smrti. Ale oni přišli pomoct transformaci téhle planetě. A je zajímavý, že vlastně, když si vezmeš, tak náš národ český má tuhle tradici hledání vlastně pravdy. Protože Uh, ví, že Hus říkal, že jako, uh, uh, jako poznej pravdu, žij pravdu a hlásej pravdu a zemři pro pravdu. Že? A tahle tradice vlastně u nás je, my jsme hledači pravdy. A mě těší, že vlastně s těma dětma, který sem přišli, že jsou chytřejší než my. To je úžasný přesně, že by se ti rodili stále hloupější a hloupější děti. To už tady bylo jednou. A výsledkem je ten svět, v kterým žijeme. A teď se najednou to otočilo to kolo osudu, ta štěstěna, ta fortuna, jak je to v tom labirintu světa je srdce, že jo. Ta královna fortuna, štěstěna. A když potom jako přijde to komoňstvo Šalamounovo do té zasedací síně a říká, že porazili všechno, opilství vymítili, všechno obžerství, že vymítili, všechnu nepravost a že už vše teď bude jenom boží království na zemi, a teď tam vběhne do té síně vlastně uh, ten všudybut a mámil a křičej. Ano, je pravda, co říká král Šalamoun, ale, ale teď už se to jmenuje jinak. Uh, teď se to jmenuje dieta. Teď se to, teď se to jmenuje uh, návykové látky. Rozumíš? A takhle to je vlastně to, co jenom to měla jiný názvy ale je to to samý, co bylo předtím. Ono to jenom vypadá, že jsme to vymítili ze svého života. No a potom vlastně uh, přiběhne vlastně ten král Šalamou, když to zjistí a strhne tu masku té královně Fortuně a zjistí, že tam sedí vlastně na tom trůně štěstěný smrt. A tím to nabere dramatickou zápletku, protože vlastně ten poutník uh, se úplně zděsí a utíká od toho chrámu, ne, chrámu nesmrtelnosti a štěstěny. A slyší, jak za ním najednou hlas vrací se domů. Ta kouká, neví, co má dělat a kdo na něj mluví. A vlastně běží dál, zase slyší vrací se domů. Že jo? ta kouká, zase nevidí, nic není vidět, zase vrací se domů. A teď najednou zjišťuje, že neví, kde je doma. A tak klekne v prachu cesty a začne nad sebou hořekovat a naříkat a najednou uh, se podívá do chrámu svého srdce a zjišťuje, že tam je všechno poničený ten chrám, že to je devastovaný, jako to, jak byla ta píseň Kryla, že jo, z rozmláceného kostela, v krabici zkuse mídla, přinesl jsem si anděla, polámal mu křídla. Přesně to je ono a ten poutník nad sebou ho řekuje a vidí všechno zničené ty sochy, spravedlnost, pravdomluvnost, láska, milosrdenství, Všechno poničený. Ani hlavy nemá, jak v tom Egyptě. No a najednou cítí zvláštní teplo a koukne se a tam, kde je úhelný kámen v té klembě, tak tam je okno a světlo Kristového ho zasáhne. Že jo? A on je úplně osilněný. a teď se podívá ty sochy opravený, zlatý nápisy u toho, žebříčky. Takže vlastně může s každou tou svojí vnitřní vlastně čistotou se setkat. A od té chvíli vychází z toho chrámu vlastně srdce do labirintu světa, ale už to není jako předtím. Už jde kolem toho průběžského kamene Bible a jde do zákristy a zjišťuje, že je tam opona, kterou přetáhne stranou a tam jsou dveře a vchází do neviditelné církve. A vlastně tenhle ta proměna poutníka vlastně, člověka, který vlastně nalezl chrám, vnitřní chrám a zároveň nalezl i ten vnější chrám a vlastně kamkoliv přišel, tak všude mu kdy bylo pomoženo. To je úžasná věc. A vlastně tohle přišly ty děti. To uskutečně, když to nešlo jednotlivec, tak to, vždycky ta příroda, když něco nedokáže zvládnout kvalitou, tak to dožene množstvím. Ale v tomhle případě je kvalita a množství dohromady. To znamená, že je vlastně, jak je třeba uran, že o dvě podkritické množství se potkají z toho atomový výbuch. A tady došlo k tomu, že se potkává nekonečnost vesmíru s bytostmi, kteří zažili už, vlastně už je to třetí vlna dobrovolníků. Takže první vlna dobrovolníků, která přišla na planetu Zemi, tak byly ty, co si tu planetu zničili ty přicházejí ke konci druhé světové války, možná i první světová válka. Čili to minulý století byla vlastně první vlna dobrovolníků, kteří přišli z planet, který, si, který, už prožili destrukci. A měli, prošli zapomněním a neměli spojení s planetou, protože už neexistovala. Druhá vlna dobrovolníků, to jsme my, Alžbět, to jsou ty, kteří přišli z planet, těch, který jako jsou ve vesmíru, jsou relativně vyspělejší planety, ale mají problém v tom, že víceméně ten hmotná existence jim je úplně cizí. Já třeba jako dítě si pamatuju, že mi nebylo jasný, proč do auta se musí lejt benzín. A byl. Nebylo bylo jasný, že na rozjetí to potřebuju, abych to zrychlil. Ale pak už to není potřeba, jsem si říkal. Proč ty to auto, který rozjedu, už jede se trvačností? No dneska, když dělám, stavím družice, tak vím, že v tom vesmíru, když vypustíme tu družici, že jako tady leziče země, a teď kolem letí ta, že jo, takhle mám tu zemi a teď on tady je vlastně vystartuje ta raketa a letí tady kolem, tak tam není vzduch. Takže ta raketa stále lítá do, kolem dokola. A teprve od 300 km nad povrchem zemským to začne trošku brzdit. Takže my dneska máme ten satelit sat 1 a ten sestupuje každý den dva kilometry je níž a jsme 310 km nad povrchem zemským. Jsme nejdýl žijící funkční satelit této velikosti, takže velikost satelitu není větší než tahle kniha. Jo? Takže je to takový takhle 10 x 10 cm x 20, takhle malinká krabička to je. A představ si, že vlastně tahle malá krabička, s ní udržíme kontakt a s náma letělo 50 satelitů v rámci mezinárodního projektu QB50, to bylo z Austrálie, z Kanady, z Ameriky, z Nového Zélandu prostě, eh, francouzi, Němci, Italové, eh, Španělé, prostě Finové, prostě celý svět, Izrael. A během asi 14 dnů bylo vystartováno celkem 50 satelitů. My jsme měli výhodu, že nás vynesli na nejvyšší dráhu, co se týká polární dráhy, takže my, my skenujeme denně za 90 minut celou země kouly. Postupně a dva dny trvá celý sken. Eh, takže 6 let poskytujeme mapy, ale ti ostatní, těch 49 ostatních satelitů umřelo do 14 dnů. A vlastně pravděpodobnost, že žije takhle dlouho satelit je 1 k 50, čili s náma muselo letět z těch 50 dalších satelitů, proto aby jsme pravděpodobně existovali. Což je trochu nefér, na druhou stranu, ale je tam důležitá jedna věc, protože Víte, my jsme to Češi stavili s velkým nadšenectvím a vlastně na tajňačku. My jsme oslovili akademii věd, vysoké školy, se s náma to stavět a většinou o to neměli zájem chtěli si postavit svůj satelit. To je taková ta doba dneska, každý si chce dělat všechno sám. A musím říct, že vlastně díky tomu ten satelit vlastně, uh, uh, vlastně fungoval, protože jsme do toho vložili vlastně to velké očekávání, ale i profesionalitu. My jsme Češi vynálezci vlastně těch, těch malých satelitů na světě, protože se nás v roce 68 obsadili jako Varšavská smlouva, tak za to byla protislužba, že nás vezmou do kosmického výzkumu. Proto jsme měli třetího kosmonauta národnosti na světě Vladimíra Remka. Že jo. Proto jsme začali dělat malé satelity, magiony, které se taky používaly. To všechno tady máme jako v té historii a musím říct, že i na té naší družici pracovalo něco kolem deseti studentů. A bez nich by ten satelit nikdy takhle nežil. Takže jako se spojili takový ty, jak věděli, jak se to má dělat, s těmi, kteří vlastně to doplnili o ty moderní věci a vzniklo něco unikátního. A v loni, v lednu jsme vystartovali už další satelit, máme ho s Elonem Maskem, to je VZT 2. Díky tomu, že nám tenhle ten už se tak máme náhradníka, který pokračuje v té misi. Je to prostě skvělý. Musím říct, že zažívám úplně nejkrásnější léta svého života. Na druhou stranu si uvědomuju, jak v tom světě je to všechno křehký a co bude, jak ta planeta s tím globálním oteplováním, jak to dopadne s válkou na Ukrajině, jak to dopadne vlastně s energetickou krizí, že jo? jak to dopadne vlastně s řadou dalších problémů, že nás tady na, na, planetě už nedle 8 miliard, jak to bude s přelidněním, jak to bude vlastně s ochranou přírody a tak. A já ti musím až pět říct, že tím, že polovina lidstva je vyměněná za bytosti, právě nejdřív přišli ty první dobrovolníci, kteří přišli z těch planet, které byly zničeny. Pak přišli druhá vlna dobrovolníků, kteří už se jako byli z vyšších planet, kteří neměli hmotný charakter a získávali zkušenost s hmotnou existenci. Když se regresí tyhle lidi našeho typu, tak tam je karma, že se můžeš dívat až do doby kameny. Jako kdyby jsme tady všude byli. A ono to souvisí s tím, že když se šlo z těch vyšších planet sem na planetu Zemi, čím víc to zkoumám, tím víc si to vybavuju. Tak vlastně byl manuál, v kterým jsme si přečetli a mohli jsme si najít rodiče, ke kterým půjdeme, a jejich rodovou karmu. A vlastně jsme ji nasáli jako vlastní zkušenost. A s tím jsme se narodili. Protože vlastně šlo o to prosvítit světlem poznání, milosrdenství a odpuštění rodové karmy až do doby neandrtalský. A vlastně zrušit vlastně zpětnou jiskru starý karmy. To znamená oko za oko, zub za zub. Čili Kristus to řekl jednoduše, milujte svý nepřátele. A Číňan tomu říká, kým byste dneska byli, kdyby jich nebylo. Rozumíš? My vlastně, že nám někdo kladl odpor, nebo že někdy v minulosti byly vlastně velký problémy, tak to souvisí s tím, že vlastně je potřeba se tohodle zbavit. Toho starého nepotřebného harampádí. Když se stalo, že jsem odcházel z výzkumného ústavu, ještě zase krátce po revoluci, tak mi volala paní ze zvláštního oddělení. Víš, co to bylo, ne? To bylo takové oddělení, kde schromažďovali všechny udavače a měl jsi tam takový svůj anál. A tam, víš proč anál, jo? To byl ten kanál, Jasně. Jo, anální. Jasně. A paní mi říkala, pane inženýře, vy jste jediný, kdo si nevyzvedl ty osobní dokumenty. Já říkám, no a proč mi to říkáte? K čemu je to užitečné? Ona no vás nezajímá, kdo vás udával. Říkám, ne, mě to skutečně nezajímá. Ale víte, proč jsem si je nevyzvedl, aby vy jste mohla denně chodit do práce, dokud budete hlídat ty moje. Ona říká, už všichni se to vyzvedli. Říkám, no dokud budete hlídat ty moje poslední destičky, tak můžete chodit do práce. Rozumíš tomu? Mm. Prostě, jako k čemu by to bylo užitečný? Protože celý ten trik je vlastně v tom, že ta stará doba skončila. Děti říkají: A, tati a to bylo ve staré době takhle? Já říkám: Jo, to bylo ve staré době. Hmm. To byla ale divná doba. Takže oni připravují tu budoucí, já bych jim důvěřoval, to je první věc. Druhá věc je, že si myslím, že oni v podstatě, dám takový příklad, Jo, když jednou nastala situace, tak já jsem došel k závěru, že se nechám pokřtit. To už je ale samozřejmě řadu let, to bylo 24. A protože už v té době jsem dělal Komenskýho, tak jsem říkal v jednotě bratrský. Přesně tam měl jsem přátele v Českém ráji a říkám srdce, který bylo asi šest let. Říkám, hele Jani, nechceš se taky nechat být s maminkou, se necháme pokřtit. A ona. Tati, já věřím v Ježíška, to víš. Ale nemusím to nikomu říkat. A normálně, takže jsme se nechali pokřít, ona pokřtěná není, a tak jsem to udělal teď, v té další pokračující linii, takže jsem ty děti pokřil, dokud se nemohli bránit. Já vím, že to nezní moc dobře a profesionálně, ale mám obě děti křtěné, takže synek Andrej se jmenuje Amos a dcerka vždycky říká: To je to jméno od Boha, ona se jmenuje Magdaléna. A musím říct, že jako, ale je mi jasný, že ten akt křtu je velmi důležitý. Na druhou stranu. Je skutečně asi to, že si člověk by měl o tom sám rozhodnout, jestli to chce nebo nechce. Že? A právě ta zkušenost je úžasná v tom, že vlastně oni jsou křtěni Duchem Svatým, že se tady narodili. Oni mají úplně jiný způsob křtění a nepotřebují žádnou církev. Čili, jak to říkal Hus, snížit počet prostředníků mezi Bohem a člověkem na minimum, čili Bůh a člověk. A teď si vím, že vlastně ten Komenský před těmi čtyřmi lety žil v době, která byla velmi komplikovaná. Na něj byl vypsaný zatýkač. Dva roky před tím, než došlo vlastně k bitvě na Bílé hoře, tak vlastně mu zemřela manželka a dvě děti na morovou epidemii. Čili v podstatě to bylo velmi komplikované. Johannes Kepler, který žil v Praze, tak ten měl podobný příběh. Jako jo. A my to ale dneska nemusíme. My žijeme v tak výjimečné době, že vlastně nás dokonce chrání naši bývalí nepřátelé. To je úžasný, to Karel Čapek říkal, že vlastně náš národ má jednu velkou přednost před ostatními národy, protože přežil všechno, co mu ty sousedi dělali. A proto přežije i svý sousedy. A z toho hlediska já si právě myslím, že my máme jednu úžasnou vlastnost, a to je ta česká kotlina, která nás vlastně přírodně chrání proti tomu okolí, že i ty uprchlíci nakonec my jsme spádová země, protože když zjistili, kolik bereme jako podporu v nezaměstnanosti, tak hořce zaplakali, šli dál. A vlastně ta naše vláda nás dokonale chrání, protože kdyby jsme měli stejný, stejnou podporu v nezaměstnanosti jako v Německu nebo ve Francii, tak bychom vlastně v podstatě už byli cizinci ve vlastní zemi. Že? Takže já si myslím, že to je docela dobrý. Na druhou stranu je jedna taková věc, že když si vezmeš, tak je krásné rčení Komenského: Omnia sponte fluat absit violencia rebus. Nech vše samo od sebe plyne, niž žádného násilí. V tom je řešení. Já si myslím, že když se tohohle budeme držet a nebudeme se ničeho bát a budeme důvěřovat těm, kteří jdou za náma, mm. takže vlastně už tak trošičku žijeme v jakýmsi království nebeským. Já právě teď končtu knížku a teď tady ukážu na kameru, možná, že to bude naše diváky a divačky zajímat. Vlastně napsala ji Dolores Canon. A je to paní, která v Americe vlastně se setkala poprvé s fenoménem UFO, když jako psycholožka vracela v hluboký, hlubiny vlastně hypnoze lidí do minulých životů. A díky tomu se stalo, že vlastně se setkala s tímhle fenoménem. A zjistila, že řada lidí, kteří byli unesený UFO, takže jsou vlastně v podstatě mimozemšťani, kteří vnikli do lidského těla že vlastně se vrátili jenom na svoji, jak se říká, domovské plavidlo, aby trošičku občerstvili se. To bylo jedno ze zjištění. Druhé zjištění, které bylo velmi zajímavé, je, že zjistila, že uh, vlastně ti, i když to byly jakoby únosy, že třeba někdo dostal implantát nebo něco takového, takže ale v podstatě se těm lidem vylečily některé zdravotní potíže. Já jsem se dokonce s fenoménem UFO potkal přes svého pantátu před, když mi bylo těch asi 20 let. A on říkal, hele, ve vedlejší vesnici se ztratil Franta na 14 dní. On to byl největší opilec a prostě my jsme mysleli, že už je někde v Panglitě a že umřel. A on se nyní objevil a začal vyprávět o božím království. O tom, že vlastně lidi by se měli polipšit, že žijou strašně špatně. A vykládal, že byl, byl v UFU a viděl vlastně a a nakonec, že ho zavřeli do psychiatrické léčebny. Protože způsobil to, že v půlce vesnice děti najednou prostě úplně začaly měnit svoje život, že by vegetariáni přestali s masou a tak. A prostě se to všechno úplně takhle podivně zvrtlo, takže ho označili za blázna a nedozavřeli jako já tehda. A musím říct, že vlastně já už jsem přečet všechno, co o tomhle fenomenu existuje. Dokonce vlastně, když si vezmeme, tak existuje Zachariáš Sitchin, který psal o 12. planetě a o anunacích, o strážcích nebes, o obrech na naší planetě Zemi a tak. A to všechno dohromady vlastně ukazuje, že na úsvitu lidských dějin došlo k tomu, že vlastně jsme jakýsi hybrid člověk mezi bohy a mezi vlastně neandrtálci. A vlastně oni si nás tak vytvořili trošičku, protože potřebovali trošku pracovních věcí, jako těžito zlato, aby si s ním opravovali svoji planetu a tak. Problém ale nastal v tom, že ti bohové, kteří byli naši stvořitele, byli žárliví, byli válečníci, byli agresivní, byli násilnický a měli spoustu atributů, které by jsme u bohů nehledali. Dokonce řecký báje, který popisují ty, ty titány, tak popisují vlastnosti, které by jsme nechtěli být. A, ale to je naše e, historie. Ale zároveň v té naší historii je naše budoucnost. A já ti musím alež pět říct, že ty děti, které přišli jako třetí vlna dobrovolníků, první byly ty, kteří přišli z těch rozbitých planet, pak přišli z těch planet, které fungují. Ta zkušenost vlastně těchto dvou dobrovolníků se vytvořila proto, spojila, aby mohli přijít ty, kteří ale nepřišli z naší současnosti, ale oni přišli z naší budoucnosti. Představ si, že ta budoucnost vleče sebou karmický vlastně nečistoty i jim do toho jejich světa. A narazili na něco, co když neopraví u nás, tak se nemůžou posunout dál. Takže oni nás v podstatě potřebují. A vlastně přišli pomoc, aby nás opravili z, z budoucnosti. A to znamená, že se s náma počítá. To neznamená, že tenhle svět zanikne apokalypsou všichni. Rok 2012, konec světa, rok 2000, rozumíš? Absurdní nesmysl. Protože my, ono staří májové tvrdí, že, jo, že v lepkách křišťálových jsou uloženy všechny karmické zkušenosti lidstva a bohu na zemi. Teď si představ, že, se, že těch 13 lebek v roce 2012 bylo dáno dohromady uh, ohledně Ohledně toho, že mají vytvořit vlastně určitou formu kolektivního vědomí. Tahle forma kolektivního vědomí způsobí, že vlastně stará karma je zmapovaná, zaznamenaná, ale je zároveň v současnosti v recyklaci. Je to druhotná surovina. Tahle surovina vytvoří určitou energii zapomnění, kdy už si odpustíme všechno, protože nemá cenu se v tom hrabat. A zároveň přichází vlna dobrovolníků, který nesou poselství z budoucnosti a varují nás, že je tady potřeba něco opravit. A vlastně tohle se potkává dohromady. To znamená určitá fáze temnoty a zapomnění a zároveň obrovský světlo, který přichází. A teď si představ, že jak jsou dimenze, tak je 13 dimenzí. Já to tady mám takovou pomůcku, já to tady ukážu vlastně na kameru. Tady, když se podíváte, tak je vlastně sedm dní stvoření. To je první den stvoření, druhý den stvoření, třetí den stvoření, čtvrtý den stvoření, pátý den stvoření, šestý den stvoření a sedmý nemá noc. Noci jsou růžové, vidíš to? Tohle to je den, noc, den, noc. A tahle ta pomůcka vede k tomu, že nakonec se to takhle spojí. A vlastně spojí se dva dny dohromady a chybí mezi něma noc. To znamená, že si nikdo nemůže odpočinout. Hospodin viděl, že je to dobrý, šel si lehnout. A to bylo před čtyřmi lety. Rok 1600. A to souvisí s českými dějinami. Proto Komenský napsal Labrin světa, ráje srdce. On to napsal v tranzu. Během 14 dnů měl tu knížku celou hotovou, byla mu nediktována. My jsme tehdy dostali vlastně poselství, který nám dneska může pomoct to, aby jsme se vrátili do ráje srdce. Aby jsme vstoupili do, on tam jako se napsáno, vejdi do, do světničky své, zavři okenice a dveře své. A vlastně tam se musí ptát, kdo jsme, proč jsme tady, co je náš úkol. A teď si představ, když vynásobíš čísla od jedničky do třináctky, to si zkuste, stačí na to obyčejná kalkulačka, tak vám vyjde z toho 6,5 miliardy. A jestliže je třináct nebes podle májů, čili tadyhle z toho těch kytiček, tak to znamená, že jestliže se všichni narodili, co kdy na zemi žili teď No a teď, když si vezmeš, tak já ještě tady jednou ukážu těch 13 čísel, když se roznásobí 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6, tak ti vyjde z toho násobku 13 čísel, ti vyjde prostě počet lidí přibližně na Zemi, který teď je. 8 miliard. Přibližně. A to znamená, že my jsme teď přešli už do 13. nebe. Je celkem 9 po světí. Každý cyklus, který začíná, začíná určitou formou pocvětí, a vlastně třináctý nebe uv, ukončuje čas. Všimni si, jak se čas velice zrychlil v tom třináctém nebi. Teď čas běží tak rychle, překotně, že se děje spousta věcí. Vem si, kolik lidí v tom běžném životě má různý peripety, které se mu dřív neděly. Různé nemoci, různé problémy s příbuznými a tak. Ono se to jakoby vyhrocuje. To vyhrocení ale vede k tomu, že. Aby se, protože z hlediska vesmíru se už ta pyramida doplnila, už je nahoře Pyramigodon, to je to třináctý nebe. Už je daný zlatý, zlatá cihlička, pyramidální nahoře, která je ten zářič. A ta září na třinácti různých frekvencích. My tady žijeme ve 3D. No, když je čas přidanej, tak je to 4D. K naší zemi, téhle planetě, existuje paralelní svět. Někdo říká, že dokonce je země dutá. Že tam je další země, to je teď hodně často takový populární téma, ale nepochopení výšších dimenzí. Protože ono už je to pátá dimenze, kde je uh, vlastně tři směry, X, Y, Z, pak je čas, a pak je duch, to je ta quintessence, pátý nehmotný element, to je éter. A v éterická země, jako máme my, éterické tělo, což je naše aura, tak v planetě Zemi existuje obal, v kterém už je království nebesky. Tam se nelže, nekrade, nepodvádí. Tam neexistuje nevěra, tam neexistuje pohlaví, tam se nespí ani nejí, ale je tam všechno, co si umí jenom představit. A vlastně země už má paralelní svět. A teď jde o to, aby i na téhle planetě, kde jsme, se tyhle principy staly přirozenou součástí. To znamená, že už i třeba cesty k sobě je vlastně labirint světa ráje srdce. Galerie cesty ke světlu, kde dneska mám přednášku 31.5.2023, to je úplně neuskutečný uh, datum. Od sedmi večer, tak to už naši diváci tam nemůžou přijít, ale já bych je chtěl pozvat. Já dělám vlastně setkání léčitelů v Českém ráji. Je to tradiční společnost, která už 50 let funguje bez jakýkoliv licence. A na zámku Hrubá skála uh, 21. října a 9. 12. neboli prosince máme dvě setkání. Přijede tam třeba Hanna Blochová povídat o české historii, přijede tam uh, uh, například, uh, například Jana Kombercová se svojí homeopatí, uh, uh, čínskou medicínou a rehabilitací. Uh, přijede tam Marta Foučková, která vlastně je nestorka vlastně českých regresí, napsala knížky Jsem a já jsem. Přijede tam Míla Lukášová, která vlastně v současné době má největší vlastně regresní školu v České republice, kterou jsem taky i se včetně svých rodinných příslušníků vystudoval. Je to úžasný. Prostě vlastně děje se spousta věcí. Jinak je to tam od 9 ráno do pěti odpoledne. Takže jste všichni srdečně zváni. Ještě jednou zopaků datum. 21.10. a 9. 10. Ano, říjen. Mm -hmm. 21. října a pak je 9. prosince letošního roku 23. A jste tam srdečně zvaný. Přijeďte, těšíme se na vás. A musím říct, že právě to 13. nebe se jmenuje milosrdenství. Všechny hříchy jsou nám odpuštěny, ale nezapomenuty. Ale jde o to, že... Vlastně všichni víme, že tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. To je největší tajemství vlastně uh, milosrdenství. Že není potřeba se zlem bojovat, není potřeba někam dodávat zbraně, není potřeba prostě mít uh, militarizovat vesmír, což je největší nebezpečí v současnosti. To všechno není potřeba. Protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. A právě my Češi jsme úžasným příkladem toho, že jsme se nikdy nebránili. Považovali nás za holubičí národ, který v podstatě vždycky měl nějaký potíže. Ale nás zajímala pravda. Nás zajímalo právě to, jak obnovit původní církev Kristovu. Nás zajímalo, jak vlastně udělat boží království na zemi. V tom jsme specialisti. Stačí k tomu pár věcí. To je mít se rádi, být s těmi, kteří nás milují. A jak se říká, jestliže potkáš pošetilého přítele, kterému nelze poradit, pro Boha nic mu neříkej, ale kousni se do jazyka a pomysli, jak věc by byla dokonalá. A až ho opustíš, tak po pár letech budeš překvapená nebo překvapen, jak ho tvoje tichá myšlenka změnila. Čili když budeme myslet na dokonalost, který bychom chtěli někdy v životě v budoucnu dosáhnout. A budeme věřit, že to je možný, Nebudeme pochybovat. No tak máme vítězství v kapse. A proto Beránek Boží zvítězil, následujme jej. Proto ten Beránek se kouká takhle dozadu. Má tu korouhvičku, jestli za ním někdo jde. Ale většina církví má Beránka, který kouká dopředu a vůbec mu je jedno, jestli za ním někdo jde, rozumíš? A my Češi jsme v tomhle specialisti. Někdy se můžeme uh, alžbět, zase podívat na naší, uh, jak se říká, těžkou, Uh, ono to je, že jo, česká minulost je seriál. Já tomu říkám těžká, těžký, seriál uh, toulky českou minulostí. Já tomu říkám tolky těžkou minulostí. Protože ten boží pres je vlastně lis vinařův. No tam se dá to ovoce z té vinice, a pak se točí tím, tím rumpálem, že jo, aby se to utáhlo tím šroubem. A ta sladká vodička patří prý pánu vinice, to je Bůh. No a ty hořké slupky jsou občas pro nás. Ale já si myslím, že z vinařů už není potřeba. Protože tím božím presem jsme jako národ prokázali, že jsme to přežili. A teď si představ, že jsme dokázali tohle mírové poselství hlásat tomu světu těmi praktickými skutky. To znamená, že bychom vlastně věděli, že když se odevře srdce, prosití se světlem, každým nádechem boží lásku přijímám, každým výdechem ji rozdávám, a horní zádrží jí dal střebávám a dolní bohem se stávám, tak vlastně tady ten čtyřdobý motor duchovní způsobí, že se napojíme na prazdroj. Že my Češi máme rádi prazdroj. To je univerzální vědomí kosmu, který je plný světla, lásky, milosrdenství a vlastně celý vesmír je tím Kdyby Kdybychom to pustili na zem přes svý srdce, přes naše duše. Duše v sanskritu se jmenuje atma, neboli netma. A je zápor. Takže by jsme vlastně duše je světlo. Tak by jsme rozsvítili všichni svoje duše a vzájemně se prozářili, tak možná i těm chlapům by něco došlo, že si hrát na vojáčky není správná věc. A že bychom teda mohli jako si to tak jako odpustit a že bychom se mohli podívat na tu druhou stranu, jestli to si té strany nevypadá stejně jako u nás doma. A já myslím, že ta naše hymna, kde domov může, je přesná. Jako jo. Protože občas si připadáme trochu nepatřičně. Já už od dětství si připadám, že jsem na tu planetu snad nepatřím. Ale zároveň jsem si myslel, že prostě stačí ty věci říct nahlas, že to lidi pochopí a všechno se to najednou zlepší v to dobro, že začne být obecný dědictví. A ono pořád jsou nějaký potíže. Ale já jsem za ně vděčný, protože to je úžasný trenažer. Víš, když víme, že to je jenom něco, co odumírá, tak máš dvě věci, že jo. Uh, ono se to jmenuje komunální odpad. Víš, co to je? Kompost. No, A teď už se to začíná i svážet. No a pak z toho máš komunální volby. Ono to je vlastně stejný. To vlastně důležité je ale si uvědomit, že i mezi těma politikama jsou lidi osvícený, který vlastně, vlastně do recyklace nepatří. A já jsem velmi rád, že vlastně se tohle začíná měnit, protože jako děti říkali, no jasně, až budu velký, tak já půjdu do, do politiky, protože to je jediný místo, kde se dá něco změnit. Můj náhled byl vždycky se vůbec o politiku nezajímat a vlastně se od toho distancovat, protože vlastně to je taková kruhová kanalizace bez vyústění. Jako, jo. A, a, takže já si myslím, že skutečně máme naději, lásku a víru, ty tři klíček nebeský bráně. A jak to říkal František z Asisi, úplně úžasný poselství, a to je, Otče nebeský, dej mi tolik své uh, trpělivosti, abych mohl snášet věci, které nemohu změnit. Druhá preambule je, Otče nebeský, dej mi tolik své odvahy, abych mohl změnit věci, které mohu změnit. A třetí preambule, Otče nebeský, dej mi tolik své moudrosti, abych mohl rozlišit dobré od zlého. A poslední preambule čtvrtá, oče nebeský, dej mi tolik lásky do mého srdce, abych ji mohl dávat druhým lidem. Já myslím, že to by byla taková hezká tečka za tím naším vyprávěním, protože si myslím, že skutečně, jako když se podíváme do minulosti, tak všechno už bylo řečeno. Takže teď už zbývá jenom mlčet. A říkal Komenský, jestliže bychom svojí pravdou ublížili blížnímu svému, zakázal nám Bůh mlčet. Ty si představ, že jsme naplnili to mlčení meditací a světlem. No tak se svět změní sám od sebe a nemusíme proto vůbec nic udělat, protože najednou bude na světě krásně. Takže přátelé, mějte se fanfárově, jak se říká v kouzelní školce. Hlavně vězte tomu, že i když se cítíte nepatřičně, tak sem patříte. A karma se ruší. Teď už bude jenom budoucnost. A ta krásná, laskavá, ohleduplná, a naplněná světlem. Takže už nebudeme bloudit v temnotách. Amen. Amen. <laughs> no já můžu dokonce udělat i to, že tady... A takto se scházejme, konejme a rozcházejme. Pokoj vám. No a je to. Děkujeme.